komputerbe van meg, és aztán döbben rá az ember arra, hogy mit csinált. Nekem az a javaslatom minden írónak, hogy lehetőleg minél gyorsabban felejtse el azt, amit írt, és asszalja egy kicsit, tehát tartsa távol magától. Ugye Horácius szerint 9 évig kell távol tartani a szöveget, és hogy a 9 év után még stimmel, meg rendben van, akkor biztos, hogy jó a szöveg. Na most, hogyha az ember elég sokáig távol tartja magától a szöveget, akkor azt tapasztalja, hogy mint hogyha más írta volna. Ez egy kicsit misztikusan hangzik, de így van. Tehát én nem értek azzal egyet, hogyha az embernek a fejébe előbb megvan az, amit akar csinálni, hanem az a jó metódus, hogyha állandóan szinte minden mondatra rá tud csodálkozni, hogy úristen, ez honnan jött. Jó estét kívánok mindenkinek. Dobrý večer vám všem. Srdečně vítám všechny přítomné, které máte rádi literaturu. A samozřejmě srdečně vítám dnešního hosta, spisovatele Endreho Cuccarelliho, prozaika, básníka, esejistu, novináře a redaktora, který podle obvyklé choreografie bude zanedlouho číst ze svého díla na ochutnávku. S těmi, koho jsem dosud nepotkal, tak vám řeknu, že jsem Kováč, László Kováč, bohemista a překladatel. A předávám slovo Endre Cuccarellimu. A teď mám číst, ano. Nekünk, magyaroknak. Három motto is van. Jsou tady tři motta. Füredi kerek templomot 1841 és 1846 között építette Furman által, tervei alapján Riegel József építőmester, kőfaragó Birkmeier és Kugler, csegelyek Bucher Ferenc, a négy evangélista szobra, Kerling Henrietta műve, asztalos Sturm Károly, igazi magyar nevek. Opravdová magyarská jména. Druhé motto. Sok vitatkozás után politikai helyzetünkről végül abban egyeztünk meg, hogy nekünk, magyaroknak nincs más hátra, mint jajgatni, fizetni és imádkozni. Széchenyi István napjából van, 1823. A harmadik pedig Vitold. Tretí motto. Je zde Zdeněk Vitolda Gombrowicze, je to můj oblíbený polský autor. To, co napsal, tak je to úplně jakoby o Maďarech. Týká se to Maďarů. Akkor mérséklettel kell megítélnie saját érdemeit. Sőt, ha igazán életképes, meg kell tanulnia, lefitymálnia ezeket. És feltétlenül gőggel kell, hogy tekintsen mindarra, ami nem érinti közvetlenül mai létét, és azt, ahogy ma alakítja önmagát. Mi történne, kérdezte egyszer valaki egy interjúban, ha Magyarország egyik napról a másikra se szó, se beszéd eltűnne a földszínéről. Észrevenné-e a világ, stb. Fogalmam sincs, mondtam, kapásból. Ez nincs elég fantáziám. Magyarország nyilván nem tűnik el, és ha eltűnik, a föld is eltűnik,
színestől, mindenestől. Nem vennék észre, mert nem volna, aki észrevenni, válaszoltam, mert hogy Gombrovicsot idézzem, van bennem bizonyos szégyenérzet, ami nem engedi, hogy pont azt írjam, amit elválnak tőlem. Tipikus magyar kérdés, amúgy tragikomikus, melodramatikus felhang. Magunkra ismerek, noha ez is Gombrovics, nem vagyok odaérte, hogy önmagamon kívül bármit is képviseljek, de végül ezt a reprezentatív szerepet akaratunk ellenére osztja ránk a világ. Kik sajnálnák, illetve kik örülnének neki, stb. Senki az égvilágon nem sajnál semmit, nem is örülne, annyit sem mondana, hogy Big Mac. Persze, ha komolyan be volna ígérve az eltűnés, az más. A magyarok 75%-a sajnálná, a kisantant 75%-a örülne. Magyarország jó hely. Isten kalapján bokréta. Hajdan X számú tenger mostapartjait. Ma semmi. Így, ha megemelkedik a beígért pár centiméter, pár centiméterre a tengerszint, idáig nem ér el. Igaz? Nem fog megemelkedni. Semmi. A katasztrófa törvények vagy forgatókönyvek csupán előállítóik bulia, írói munkásságokhoz tartozik. Viszonylag fejlett ország, komoly magas kultúra, relatíve jó életminőség, abszolút csinos nők, kontinentális éghajlat, földje, vize prima. Múltja romantikus. A legfontosabb férfi játékban a kompetitív, kooperatív életstratégiákat leginkább modelláló futballban egykor aránytalanul jól szerepeltünk, ez jelent valamit. Ha mára rendeződött is a helyzet, az aránytalanságok rendeződnek. Vagy nem rendeződnek, mert Arany János nem fog belekerülni a világirodalmi kánonba. Ez aránytalan. Az egyedül vagyunk érzés is aránytalan. Magyarország ugyanis nem csak volt, hanem lesz is, nem beszélve arról, hogy van. Egy középnagy csomag. Mai méreténél aránylag biztos súlyosabb, teli állandósult és többé-kevésbé változó, értékes és efemer áruk halmazával. A legváltozékonyabb mi velünk és ővelük, sőt, azokkal. A Duna állandó és változik, a Balaton is. Sopron, Pécs, Pozsony és Sepsiszentgyörgy is. Van benne mindenféle nyavajgás, öngyilkos pesszimizmus, öngyilkossági statisztika, borfajták és kontyos tetejű palócházak. Van valami, ha valami kidobná csomagból Sopront, ahogy Sepsiszentgyörgyöt kidobta, akkor igen, akkor ki volna dobva Sopron. Ahogy Sepsiszentgyörgy. Nem ki, inkább át, mert létezik egy mondjuk virtuális Magyarország csomag is, hajdan volt magyarokkal, de az összessel a hajdani Erzsébet híddal, a királyi vár hajdani a mostaniál sokkal szebb kupulájával, a Zsigmond és Mátyáskori várral, Kabos Gyulával és Csortos Gyulával, pár csinos, szuperinflációs, 10 milliárd bilpengős bankjeggyel, a Mohácsi csatával, meg a Várnai csatával, Tas Huba töltömmel, Kolnaival a Pál utcai fiúkból, és a fiatal Széchenyi Istvánnal, aki ilyesmiket írt 1814-ben a naplójában németül. Hogy a hunok legvalódi fajtájából vagyok, arra is elég bizonyíték, hogy a legszebb Alpok közt Svájcban, vagy Itáliában, legbujább völgyeiben és tájain sem vagyok képes úgy forrón, lelkesen és rajongón érezni és élni, mint hazám pusztáin és síkságain. Azzal együtt létezik Magyarország, hogy tudjuk-e vagy sem, hol van Beregsom, Beregszász mellett, de hol van Beregszász? Hol fekszik a Szamosköz?
a Tisza és a Szamos és a Máramarosi hegyek közti síkság, és ki volt Szamos Közi István, akinek, jut eszembe, magyarul az 1603-as erdélyi katasztrófáról. Kinek-kinek az önmaga használatára leve gondja, a közönséges jó senkinek eszébe nem juta. Ez nem változott. Minden más igen. Báthori Zsigmond és Báthori András, Giorgio Basta és Mihály havasalföldi fejedelem, Kovacsóci Farkas és Jósika István, Székely Mózes és Bocskai István, Rudolf császár és első Ahmed szultán, hetedik Kelemen pápa és Abbász perzsa sah, Betlen Gábor és Illésházi István, Hermann Rosszvorm és Belgyőzó gróf, Magyari István és Pázmány Péter, aktuálisok, nem? Tudsz róluk, vagy nem? Valamennyien a magyar csomag részei. Cipeled. Olyan az egész, mint egy női táska. Ki tudja, mi van benne, mi minden található benne. Áll egy nagyon szép nő a tömkelekben, kicsit tényleg egyedül, és reményvesztett arccal kotorász a táskájában. Ha kipakol ezt, azt, jön vele más. Hozzátapad. Egymáshoz tapadunk. Nem tudom, miért dobálják el a magyarok az utcán minden további nélkül, ami a kezükbe kerül. Miért dobálják el az életüket? Honnan dobálják el? Igazából a kezükbe került volna az életük? Miért mondja a nép folyvást, kivéve, ha igazán van rá oka, hogy minden úgy rossz, ahogy van? Miért a permanens huhogás, idegelés, rossz kedv? Idézet. Semmi sem bontja meg inkább az emberi társadalmat és közéletet, mint a látszólag igaz hit védelmezése foggal, körömmel. Mert arra haladnak, amerre kell, nem arra haladnak, amerre kell, hanem amerre megy a tömeg, barmok módjára követve az előttük járó tévegést. Így Szamos Közi latinul. Foggal, körömmel, közélet, ez megy. Ez nem tetszett már 400-4000 évvel ezelőtt sem az értelmiségnek. Egymást maró magyarok. Két magyar három pártot alapít, stb. Ez nyafi. Nyafogás. Nem egyszerűen panaszkodó, de nyafogó kultúra, a legarcpirítóbb ennyi és ennyi olimpiai aranyérmessel és Nobel-díjassal kompenzálva. Ez süllyedhetne. Nem süllyed. Ha valaki ebben a hangnemben dicsőíteni a saját családját, az durva tapintatlanság lenne. Siránkozás közben dicsekszik, ahelyett, hogy élvezni a tavaszt, nyárt, stb., és meg van győződve arról, hogy a rossz kizárólag a többiektől rossz, fentről származik, a vezetők hülyeségéből, aljaságából. Nem tudja, hogy azok nem az ő vezetői, hanem ügyvezetők, ügyei elintézésének végrehajtásának megbízott alkalmazottai. Hogy nem úgy általában a hatalom, hanem konkrétan a végrehajtó hatalom megszerzését folyik a valóban méltatlan, cselédvircsapnak megfelelő harc. Hogy nem drukkolni kéne értük, vagy ellenük, vagy csápolni értelmezhetetlen tömeggyűléseiken, gazemberezni és isteníteni, hanem inkább nem foglalkozni velük. Olykor a körmükre nézni, hogy ne túl sokat lopjanak, és közéjük csördíteni, ha túl nagy zajt csinálnak a konyhában. És a többi unom. Magyarok, ne süllyedjetek. Öröm, önbecsülés, semmi savanyú pofavágás. Idézett, Erich Gombrowicz. Úgy áll a dolog, hogy itt egy lengyel zeneszerző neve, és egy lengyel költő neve, nem szolgál egyébre, mint hogy kidomborítsa a ti kisszerűségeteket, hisz a gyerekek naivitásával járjátok az egyik lengyel táncot a másik után a kedvetlen külföld orra előtt, hogy lengyelül önbecsüléseteket megerősítsétek és jelentőssé tegyétek magatokat. Így Gombrowicz. Kár, hogy hál' Isten nem vagyok lengyel.
Moc krát děkuji Endrému Kukoralimu za tuto ochutnávku z jeho díla. A všichni jste si zřejmě všimli, že autorovi není vzdálený humor, právě naopak. Náš autor, podobně jako většina autorů současnosti, má vysokou školu, ale z jeho životopisu víme také to, že když byl mladý, ale tak to řekne už sám. Takže na začátku své kariéry pracoval rukama. A chci se ho zeptat, jak to bylo, že ještě než šel na vysokoškolská studia, tak pracoval ve fyzických povoláních. A co mu to dalo, že vyzkoušel i tuto sféru pracovního trhu a jestli mu to dalo nějaké plusy do literární kategorie, to, že nežil vždy a nepracoval vždy jako intelektuál. Je to takhle OK? Slyšíte mě? Mělo to důvod, takové společensko-politické důvody, protože já jsem byl takový slušný reakcionář a jsem ze střední třídy a celá moje rodina byla vysídlená a byli jsme strašně chudí a měli jsme to různě těžké a když jsem maturoval, tak mě nevzali na vysokou školu. Můj tatínek, který byl jinak vojákem z povolání, mi stejně řekl, stejně tě nevezmou, ani to nezkoušej. Moje sestra mladší chtěla být psycholožkou. Ona napsala přihlášku, vyplnila přihlášku a potom to roztrhala na cáry velikosti nechtu, protože podle našeho tatínka to bylo úplně beznadějné, že by se dostala na vysokou školu, takže takhle to chodilo a oni mě také potom vzali na 2 roky na službu vojenskou základní a potom mě 4x nevzali na vysokou školu. Dost často jsem se pokoušel, chtěl jsem studovat filozofii, zcela naivně. Já jsem nevěděl, že filozofie na vysoké škole je neto bruto komunistický obor. A že když máme takové podezřelé rodinné pozadí, tak mě stejně nevezmou. A když jsem zkoušel znovu a znovu, než jsem se pak dostal, tak jsem dělal různé fyzické práce. A tenkrát mi to nedělalo žádnou radost, ale zpětně toho nelituji, protože jsem mohl vyzkoušet různé věci. Já jsem dost velký chlap, takže nebylo to pro mě úplně těžké, ale chtěl jsem se také učit. Napřed mě vzali na dálkové studium, pak mě vzali na denní studium. Je to dlouhá historie, nechci to dlouho rozebírat, ale když jsi se zeptal, tak musím to říct. Moc krát děkuji, že jsi zmínil, že tvoje rodina nebyla úplně přijatelná a sympatická pro režim. Bylo to ještě v Kádárově režimu, když jsi začal psát a ještě v tomto režimu nebo na konci tohoto režimu vyšla tvoje prvotina Sladkost reality v roce 84 a potom Manier, knížka Manier 86, potom první proza 89. A ty, když jsi byl začátečník, měl jsi nějaký příběh, nějaké setkání nebo střet s cenzurou kádárovské éry, která sledovala literaturu. Jenom tolik, že mě vůbec ani nenapadlo, že bych mohl vůbec publikovat. Když jsem byl na střední škole, tak jsem začal psát básně příšerně špatné básně, neskutečně špatné. Já jsem chtěl psát dobré básně, ale nepodařilo se mi to. A potom, když už jsem byl na vojenské službě základní, tak jsem poslal několik básní do jednoho literárního časopisu. Oni mi to poslali zpátky zcela oprávněně a já jsem se urazil, i když měli pravdu a natolik mě to nějak
nějak zarazilo, nebo nakolik se mě to dotklo. Já jsem trošku jako mimoza, i podle maminky, a když vypadám jako fotbalista, tak jsem spíš netýkavka. A tak strašně mě to bolelo a říkala jsem si, že takové další atrocity už nechci, aby mi posílali moje básně zpátky, takže dlouho jsem to ani nedělal, nepsal a studoval jsem obor historie a četl jsem jenom odborná pojednání o historii na vysoké škole a pak jsem viděl, že to takhle není dobré, protože jsem byl neustále deprimovaný a nebyl jsem ve své kůži, nebylo mi dobře. A jednou jsem pak udělal rozhodnutí, ať se to někomu líbí nebo nelíbí, co já napíšu, tak budu psát a i kdyby mě nějaká báseň vyšla jenom v nějakém regionálním časopise nebo novinách, tak já se chci cítit dobře, dodnes je to moje potřeba cítit se dobře. A tak jsem se začal věnovat literatuře a zanechal jsem studia historie a začal jsem psát. Ale určitě v tobě zanechalo silnou stopu, že jsi studoval i historii a jsi znalý historie a ty, když jsi literát, tak nakolik tě ovlivňují nebo nakolik je pro tebe zajímavé, jsou pro tebe zajímavé historické události. Docela silně v mých textech se objevují historické paralely, a opravdu mě ty věci zaměstnávají. Dříve jsem se k historii stavěl mnohem naivnější, teď už jsem starší, tak vidím, že historie je vlastně horor, jsou to samé vraždy. Od té doby, co máme písemné památky, tak víme, že historie je o tom, že muži se vzájemně vraždí a tak dále. Takže to není nic legračního, takže jsem velice rád, že jsem se nestal historikem, protože dnes mě to spíš naplňuje hnusem historie lidstva více, než by mě to bavilo. Ale velice rád čtu nějaká pojednání od historiků, ale čtu to spíš jako literární texty, jak oni ty věci řeší, jaký mají narrativ. A v poslední době jsem teď maniak, maniak na řečtinu, rád čtu starověké řecké autory a řeckou mytologii, všem to vřele doporučuji. A také Platona, opravdu vážně, možná, že to zní děsivě, ale Platon a hlavně Stát od Platona, to je dílo, které je skutečně, já vím, že vás to děsí takhle na poprvé, ale je to strašně, strašně dobré a je to strašně zábavné, úderné. A Řekové uměli všechno, měli naprosto skvělý svět. Takže když historie, tak spíš tahle ta oblast. Už jsme zmínili, že jsi básník a prozaik a dost brzo jsi začal psát prózu. Už třetí tvoje knížka Břeh paměti obsahovala kratší prózy a když se podíváme na tvoji bibliografii, tak najde víc prozaických děl, mezi jinými Podivný názor na první pohled, Ruina, historie Soviet Unia, anebo další knížka Ruina komunismus, takže to jsou knížky, které byly inspirované nedávnou komunistickou minulostí. Co to je Soviet Unie? Je to ironie, nebo proč Soviet Unie a proč komunismus? To je taková nějaká ironické vyjadřování se. Také téměř 40 let jsem žil v tom režimu. A víte, že když člověk něčeho do sebe nasákne příliš, to znamená, když někde třeba pracujete někde, kde je moc pilin železných ve vzduchu, tak pak už se z toho těla vašeho to nikdy nedostane pryč, to tělo už se nevyčistí, takže ani
ani ten reálný socialismus, někdo tomu říká komunismus, všichni víme, o co jde, tak také se to z těla nedostane pryč. Takže jednou jsem se rozhodl, že já se píšu, jak jsem já prožíval toto období, tento komunismus, komunistický systém. A už to vyšlo dvakrát, toto dílo, a druhé vydání, nebo je dvakrát tak velké jako první a zanedlouho bude třetí vydání a třetí vydání bude dvakrát tak velké jako druhé vydání. Nemůžu se zastavit, neustále mě napadají další a další věci, co se dělo v tom systému, takže se píšu, připisuju a třetí vydání bude velice tlusté. Název Ruina mluví sama za sebe, protože ten režim za sebou zanechal ruiny, haldu ruin a komunismus a Sovět Unio, to je proto, že to jsou vlastně ty původní názvy takové jakoby zhoršené a třetí verze bude bolšovismus. A já jsem ty názvy zkomodlil tak, protože s bráchou jsme nedokázali z komunismus a Sovětunio maďarsky a říkali jsme Sovětunio a komunismus. Takže to není par excellence beletrie, je to něco mezi beletrie a esejemi. Děkuji pěkně za odpověď. Obecně hravost je něco, co je pro tebe velice charakteristické, už i v tom, jaké názvy dáváš svým dílům. A říkal jsi, že se těm dílům vracíš, uděláš další verze, doplňuješ a obecně pro tebe je charakteristické, že se vracíš k dřívějším dílům, měníš je, upravuješ je. Takže například tvoje sebrané básně vyšly s názvem Všechno předělané a staré. Já vám to i ukážu, přinesl jsem sebou několik exemplářů. Vím, že tady někteří umí maďarsky. Umí tady někdo maďarsky? Je tady někdo, kdo umí maďarsky? Ano. Tak fajn. Takže doufám, že neutečete a podíváte se na knížky, které jsem vzal s sebou. Za jedno pivo můžete je mít. A to je velice, velice dobrá cena. Ne, tak dobře, tak dvě piva, ale i to je dobrá cena. Tak tady jsou moje sebrané básně, je to trošku tlusté. Já nesouhlasím s tím, že to je takhle tlusté, to není dobré. Ty básně jsou dobré, velmi dobré, ale jich moc. A jmenuje se to vše, tečka opravené, čárka nové a staré. Takže to není žádná romantika, ten název, je to jenom popisné. Jsou tam skoro veškeré moje básně, ty nejdůležitější. A opravdu jsem takový typ, co stále něco přepisuje a opravuje. Já si myslím, že člověk nemusí toho napsat hodně, ale musí hodně pracovat na těch věcech. Moje děti, to jsou moje děti a tak dlouho je biju, dokud to jde. Oni mi to neoplatí. Já je umím jako víc být, než oni mě. Takže opravdu zkouším z toho dostat to optimální. Ne, vždy se to povede, ale dokud budu živ, tak je budu zlepšovat. Děkuji. Tak nemusím tady svoji otázku už doplňovat. Ty jsi autor více žánru, napsal jsi i několik románů a přinesl jsi slovenské vydání jedné z těch knížek. A když pracuješ na nějaké proze, ať už je ta krátká proza nebo román, tak v tu chvíli dáváš k ledu sebe jako básníka, anebo zároveň můžeš pracovat i jako básník a napsat nějakou báseň a paralelně teda píšeš třeba i eseje, anebo pak jenom se věnuješ jednomu žánru. Když jsem začal psát, tak mě to přišlo trošku takový trapný, že píšu básně.
Jak člověk přijde k tomu, nevím, jestli se vám to stalo, ale každý píše básně, ví on taky, to měl takhle. Jenom v závorce. Přes 25 učím kurzy kreativního psaní a všem doporučuji, pište, je to velice důležité. Psaní je neskutečně důležité, šíleně důležité. A když si povídáme s příteli nebo s maminkou, i to je skvělé, a když člověk píše, tak to funguje jako zrcadlo. To znamená, že člověk se sám může objevit v tom zrcadle a může se úplně zděsit, pane Bože, já vypadám takto. A skutečně dobrý text je takový, že se zděsí, protože v tom případě je upřímný. Takže všem doporučuji, abyste psali deníky. Doufám, že tady všichni z vás vedete deníky. Já říkám všem, kteří chodí na moje semináře, že musíte psát deníky. Já nečtu ty deníky, ale oni musí přinést ty deníky a ukázat. Já to nikdy nenalistuju, ale je to důležité, protože to je motivace k tomu, že se naučí pracovat každý den. Takže to ne, jakože dnes nedělám nic nebo napíšu něco až pondělí. Ne, ne, každý den. Takže na začátku trochu mi to přišlo trapné, že píšu básně, ale konec konců dělalo mi to dobře a bavilo mě to. Přišlo mi to zábavné. A dodnes mě to připadá trošičku trapné, že píšu básně. Musí se to dělat, ale zároveň je to něco, co je naprosto soukromá záležitost. Musíme přiznat, že lidi dnes moc nečtou básně. Je několik tisícovek, takže třeba v Čechách nebo na Slovensku je to několik tisíc lidí, možná jenom několik stovek lidí, kteří se opravdu zajímají o básně. Ale nepíšeme proto, aby je to zajímalo, ale proto, aby mě zajímaly moje básně, abych se mohl věnovat svoji vlastní duši. Proza to je něco jiného. Tam už nějaký trh je, není moc velký, uznávám, ale přece jenom to je trošku něco, co funguje tržním způsobem. A dlouho už to dělám tak, že když pracuji, tak práce je proza. To znamená, že román nebo nějaká jiná proza. Eseje píšu většinou na objednávku. Teď pracuji na souboru esejí. Ještě letos to vyjde. Bude to velká knížka, 2 miliony úhozů. Takže 3/4 musím vyházet. Jo. Ale verše píšu jenom ze záliby. Jenom když už to nevydržím. Víte, jaké to je psát básně? Nebo kdy píšu básně? Když se leknu, jestli mi to ještě půjde. A to si sednu a začnu přemítat. Co když mě něco napadne? Buď něco napadne, nebo mě nenapadne. A napíšu báseň, tak se sklidním, uklidním, dobrý, ještě ti to jde. Mám to trošku tak, to psaní básně, že i obecně to mám tak, že co mi jde, tak většinou s tím skončím, toho zanechám. V dětství jsem se chtěl stát fotbalistou a tenkrát jsem to dělal tak, že já jsem pravák, i na pravou nohu teda jsem zaměřený, ale musím cvičit i levou, takže já jsem trénoval tu levou nohu a ne to pravo. To znamená, vždycky musíte dělat to, co vám jde hůř. To, co jde dobře, tak nějakou chvíli ano, ale potom je důležité zkoušet něco, co je těžší. Takže to mám i s těmi básněmi. Někdy mi to šlo moc dobře, tak jsem toho zanechal. Není to tak zajímavé. Když se podívám na názvy tvých básnických sbírek, je tady hodně těch titulů a ty tituly takové hutné, takové, jako by kdyby to byla mluvená řeč všedních dnů a týká se to také těch samotných básní a například názvy jako já s nikým nevysedávám, budu chodit trošku sem a tam méně, pane Bože, kolik já chyb nadělám, tady je první osoba jednotného čísla, takže můžeme prohlásit o tvé poezii, že to je velice silně autobiografické a asi se to týká i tvých knížek. Je to pro tebe důležité, ta osobní rovina a osobní pojetí. Nakolik je to autobiografické,
Člověk má tady nějaký materiál, materiál je jeho vlastně život a on z toho pracuje. Právě pokud jde o knížky Údolí víl, v souvislosti s tou knížkou Údolí víl, když ona vyšla, tak ono to je napsané v ich formě. Je to román. A když jsem to dal mojí mamince, je to velice inteligentní dáma, ale není to literátka, takže ona neumí číst tak, jak čtou literáti. Takže pak za 3 dny to přinesla a říkala, já to číst dál nebudu, protože tam nic není podle pravdy. Nic neštimuje. To takhle nebylo. Ty ani nevíš, jak to bylo. A říkala, jak to bylo. Ale říkala jsem, maminko, já vím, že to nebylo takhle a nevím, a co já vím. Ale samozřejmě člověk vychází z věcí, které buď sám zažil, anebo má pocit, že to zažil, anebo jsem to slyšel v tramvaji, anebo se mi to zdálo. Třeba nějaká jedna věta, co jsem slyšel v tramvaji, takže když slyším nějakou dobrou větu, tak si to zapíšu, to jsou inspirující. A jsou to vlastně jako kvazi jádra, z kterých pak vzniknou texty a stále se zvětšují a potom se z toho stanou takové keře slovní. Děkuji pěkně. Jedna knížka se tvoje jmenuje Hölderlin, ale je to hravě, protože jméno toho básníka je proložené tečkami, takže H, tečka, Ö, tečka, L, tečka a tak dále. A z tvého životopisu je jasné, že máš dost silné vztahy s německým mluvícími oblastmi a s německou kulturou a zajímá se o tuto kulturu. Nakolik pro tebe je zajímavá, nebo nakolik je pro tebe přitažlivá německá kultura a ten název Hölderlin, na co odkazuje, je tam nějaká silná vazba k německé kultuře. Venku jsme si povídali s jedním kamarádem, který jinak bydlí tady v Brně, jmenuje se Norbert a je tady mezi vámi, je to maďarský spisovatel. Na rozdíl od jeho generace, v mojí generaci, my jsme se naučili anglicky, takže já třeba neumím pořádně anglicky, jenom takový to pidgin English, takže je to strašné. My jsme se učili německy a v té době, všichni jste tady mladší než já, takže v té době němčina, angličtina, je to takové jako to samé, si všichni mysleli. Takže ke mně se dostala, nebo do mé blízkosti se dostala ta německá kultura. Často jsem pak byl v Německu, byl jsem na různých literárních stipendiích, 4 knížky mi vyšly v němčině, takže to jsou ty moje vazby k německé kultuře. A jinak to slavné finále, česko-německé finále, jsem zhlédnul v Berlíně, určitě víte, o co jde, nějaký zápas a byl tam nějaký zlatý gól, Němci vyhráli a koukal jsem se na to mezi německými intelektuály a pro Němce je charakteristické, že když Němci vyhrajou, pamatujete se někdo, kdo ten gól střelil? No to je jedno. Teď si nevzpomenu. Tak němečtí intelektuálové jsou trošku jako naštvaní. A jeden z nich, jeden spisovatel mi řekl, doháje, už zase jsme vyhráli. Takže Němci jsou velice zajímaví. Teď nemluvím o lidu německém, ale o intelektuálech, takže v nich je nějaká strašně silná sebedestrukce, někdy možná přílišná sebekritika je u těch Němců. Takže když vyhráli nad Čechy, tak trošku si nadávali a byli na sebe naštvaní a to bylo pro mě velice poučné. Děkuji pěkně za tuto odpověď a už si říkal, zmínil jsi fotbal a víme o tobě, že velice rád hraješ kopanou až dodnes. Co pro tebe znamená kopaná? Co ti dala kopaná jako autorovi? Já jsem napsal celou knížku a ta knížka se jmenuje Hřiště. Hlavně je to o fotbalu, ale i o jiných sportech.
Mě to velice zajímá. Fotbal je něco velice specifického, zvláštního. Je to důležité pro mužskou socializaci, to nejde obejít. Takže kluci, kteří nehrajou fotbal, tak pro ně... Tak já je poznám ze 30 metrů. Já to prostě na nich poznám. Já to pochopím, že oni neprošli určitou mužskou socializací, která si myslím, že pro muže důležitá, aby tím prošli. Já jsem to prožil tak, že já jsem z Budapešti, nebo z Pešti, Pešský Luk, ale 30 kilometrů od Budapešti, nebo 20 kilometrů od Budapešti jsme měli chatu, když jsem byl malý chalupu v jedné vesnici a já jsem tam byl celé léto a já jsem toužil potom, abych mohl hrát kopanu a první večer nebo první odpoledne jsem šel na hřiště a tam byli ty místní kluci a spolu samozřejmě hráli fotbal a já jsem tak stál, tak trošku nešťastně, 10letý chlapec, nevím, 10 asi mi bylo, nebyl jsem nějaký agresivní kluk a koukal jsem se na ně. Božičku, to by bylo krásné, kdyby mě vzali mezi sebe. Umí si to představit. A když míč vykopli ven, tak já jsem jim to kopl zpátky. A možná, že jich bylo zrovna málo, jenom možná by jich bylo jenom v lichém počtu. A oni se tak ptali, tak jdeš mezi nás. A samozřejmě jsem šel. A tak jsem se dostal do takové situace, které se těžko charakterizuje jednoduše. Najednou seš nějakém mužském prostředí kluků, nikoho neznáš, oni tě neznají, vůbec neví, kdo jsi, jenom je tam nějaký drsný předsudek v nich, že to je nějaký z hlavního města, nějaký z Pešti. To je nějaký takový pruser, takový jako divný, je takový odjinut. Myslím si, že všichni znáte ten pocit. A tam to je situace, kdy musíte ukázat, ano, já si tady vydobydu svoje místo. Je nutné, abyste v takové situaci si vydobili svoje místo, aby vás přijali. A když jste schopný na tom místě dát výkony, tak oni to potom uznávají. To je neuvěřitelné, že ty jednoduchý, neškolený, trošku hrubiánští vesničky kluci pochopí, co umíš, akceptují to a uznávají to. To je velice důležité. A tím pádem je důležité i pro kluky projít takovou tou socializací. Určitě znáte aspoň muži fotbalový svaz Frady, Ferencváros. Když jsem byl mladý, tak jsem tam za ně kopal a dodnes existuje fotbalové družstvo spisovatelů. Já jsem jej založil před 20 lety, jezdíme i do ciziny, takže existuje taková liga fotbalistů, spisovatelů. Dokonce jednou jsme vybrali i evropský turnaj a jezdíme i na venkov a hrajeme tam s těmi místními fotbalovými družstvy. Většinou prohrajeme, ale je to skvělé, protože literaturu dostaneme tím pádem do míst, kde ty místní lidi neměli nikdy žádný styk s žádným autorem, neviděli žádné literární večery, předčítání, takže je to trošku takové i poslání. To je velice zajímavé a chci se zeptat, jak dlouho existuje ten spisovatelský fotbalový svaz a jestli jste po roce 90, nebo jestli jste hráli fotbal i s Čechy nebo se Slováky. Já říkám českým kolegům, zorganizujte taky takový fotbalový svaz. Mezi maďarskými autory je to velice populární a mnozí o tom také už napsali knížku. Určitě i tady je fotbal velice populární, protože i český fotbal má tak znamenitou minulost jako maďarský fotbal. Takže kolegové, uspořádejte tady fotbalové družstvo a potom přijdeme si s vámi zakopat. Endre, a jakou pozici tam zastáváš? To nechme. Samozřejmě, když jsi byl dítě, tak to byl jsi na straně a pak se stále víc dozadu. Omlouvá se tlumočník, ale ve fotbalu se nevyzná.
hagyjuk is, és vissza. Takže zanechme toho a vrátím se k tvé práci, než dáme slovo obecenstvu. A ještě zmíním tady jednu tvoji knížku, a jmenuje se to Samíkovy kalhoty a pokračuje to tak. Vážnější věci pro děti ve věku 6 3/4 let. To jsou teda básně pro děti. Co byla pro tebe motivace, že jako muž psal si něco pro děti? Byl to jenom jeden výlet, nebo píšeš i od té doby děti pro básně? Básně pro děti. Mluvili jsme o tom, že jsem typ, který stále něco opravuje, a to je knížka, kterou jsem nepřepsal, nepředělal. To bylo něco snad jako nějaká božská jiskra. Já jsem strašně spokojen touto knížkou básní. Je to naprosto nemožné přeložit do češtiny, protože tam jsou takové rýmy, které se nedají přeložit, takové jako dětským jazykem. Trošku jsem jakoby imitoval jazyk dětí, ale je to jedna z mých nejoblíbenějších knížek a jsem rád, že jsi ji zmínil. Děkuji moc krát za odpověď. Z tvé biografie také vyplývá, že má dostal si spousta různých ocenění. Ne, to nevyprávěj, to neříkej. Tak dobře, tak nějakou anekdotu jenom o tom. Vždy jsem rád, když můžu jít do různých škol, si povídat se s dětmi v gymnáziích a i v jiných školách. A nejraději mluvím ke generaci, kterým je tak 15, 16, ještě nejsou úplně malí, ale ještě jim není 18, když oni už jsou rozhodnutí, ty vole, já budu právník, já budu lékař, já budu ten a ten. Protože tyhle ty děti najednou jsou takový, jakože se zavřou jako ulita. A za chvilku jsou lidi takový uzavřený. A potom už se zabývají jenom tím, co si vytyčili. Ale když jim tak 16, jsou ještě otevřený. Ty ulitky jsou ještě rozevřené a je možné s nimi mluvit. Tak to mám nejradši, ty středoškoláky, a říkám jim, čtěte umělecká díla, přijímejte je do sebe, čtěte, radujte se ze života, že svítí sluníčko, že máte díru na zadnici, že je tady dobré jídlo, pití, holky krásné, kluci krásní. A chci je přijmět k tomu, aby si žili dobře, aby se cítili dobře v těch x milionech vteřinách, které jsou jim dané. A ještě je možné je ukecat, aby opravdu žili radostně. Představte si, že třeba učitelka maďarštiny, většinou jsou učitelky dámy, takže učitelé maďarštiny jsou většinou nakonec sice hraju fotbal s kluky, kteří nejsou literáti, ale i mezi těmi mými partnery většinou jsou literáti, mezi partnery teda ve fotbalu. Takže ano, jsem v těch literárních kruzích. Mám takové pocity, že i rád jsem v politice, ale nemyslím to, protože jednu dobu si byl aktivním politickým činitelem, dokonce si pracovala v maďarském parlamentu. Co by si o tom chtěl říct, co je pro tebe důležité z tohoto období? Ano, tak maďarská historie a celá maďarská kultura je
nasákla tím, že všechno je polarizované, bipolarizované, to znamená, je tady levice, pravice, lidová, lidovost, urbánnost. Tady to tolik není, ale chápete asi, o co jde. To znamená, že lidé z města a lidé z venkova, takže to je nějaký pnutí mezi třeba Budapeští a venkovem. Ale strašně moc takových bipolarit je v naší historii, to znamená orientace na západ, na východ a tak dále, a tak dále. To znamená, že je to velice taková těžká stránka maďarské historie. A když vznikla strana, která se jmenovala Politika může být i jiná, Politics can be different, to znamená, že to nebylo právě v rámci toho náhledu bipolárnosti, právě šlo o to mluvit o věcech, které se musí řešit, tak oni mě do toho nějak zatáhli, do toho podniku, a když oni se, ta strana se dostala do parlamentu, tak jsem se tam dostal i já. Já jsem to nechtěl, já jsem takové ambice neměl, jenom jsem najednou zjistil, že jsem parlamentním poslancem. Bylo to velice zajímavé, rychle jsem chtěl toho zanechat, ale nakonec jsem tam byl 2,5 roku a nelituju toho, protože jsem mohl vidět, jaká je práce parlamentní, a viděl jsem to zevnitř, takže to byl velice zajímavý zážitek. Napsal jsem o tom i knížku. Děkuji pěkně. A protože máme dobrý zvyk, že na konci dáváme slovo lidem z obecenstva, pokud máte někdo nějaký dotaz. Ale jenom o literatuře, výslovně jenom. A bude to česky, a kdyby si vzal sluchátka, protože kolegyně bude tlumočit do maďarštiny. Jo, ještě. Já bych vás chtěl poprosit, jestli byste nám, než skončíte dnešní večer, nemusí to být teď hned, mohl přečíst třeba úplně nějakou kratičkou básničku, a současně bych chtěl poprosit pana tlumočníka, jestli by nám ji mohl zkusit jenom třeba technicky přeložit. A pak mám ještě dotaz. Říkal jste, že jste se zabýval... Ok, já se nečinám. Nagyon, nagyon rövid lesz, egy kis... Bude to velice krátké. Já si to sudnám. Bude to velice krátké. A pokud to najdu, tak je právě o tom, o čem jsem prvé mluvil, to znamená o bezdomovectví. Myslím si, že ti to půjde přeložit, anebo paní tlumočnice tam nahoře, paní kolegyně to zkusí, jenom ten obsah. Je to báseň ze dvou krátkých úseků, je to něco, co se rýmuje, taková písnička, je to velice jednoduché, a já to většinou i čtu, a jmenuje se to Klidné srdce, dá se to přeložit. Kolegyně už to přeložila, takže trošičku je to metaforické, to znamená, jenom buď v klidu, tvoje srdce, ať zůstává v klidu. A teď to přečtu maďarsky a prostě to přečtu. Takže klidné srdce. Vidíš, na té lavici žije ten člověk v tom velikém kabátě a jeho vůně a smrad odnáší sebou vítr. A vítr bere sebou každý pach. Má kolem sebe igelitky, člověčina. Je to vůně člověka. Vidíš, člověk má vůni. Má vstane, vydá se někam, nevím kam. Vydrží celou zimu na ulici Népköztársaság, nebo možná už se to jmenuje opět z ulice Andrássyho. Komentář k tomu,
Andrássyho třída určitě všichni znáte, to je nejdůležitější třída, dřív se to jmenovala Lidové republiky a teď se to jmenuje už Andrássyho. A ten bezdomovec seděl na té třídě Andrássyho a když to ještě bylo Lidové republiky, tak tam nebyli bezdomovci, protože neexistoval fenomén bezdomovectví. A najednou se změnil režim a najednou začali existovat bezdomovci. Je to strašný název ulice Lidové republiky. A když jsem sem přišel, tak jsem vzal s sebou československý bedekr a viděl jsem, že i v Brně jsou byly teda strašné názvy ulic, protože to je starý průvodce ze 70. let. A když ty ulice se přejmenovávají, už jsou normální ulice, s normálním názvem, ale když tam vidím bezdomovce, tak se mě to dost nepříjemně týká a zasahuje. Tak chci ještě obecenství říct, že Endre Cucurelli, nebo ta báseň Endreho Cucurelliho vám ukázala něco, co je pro ně právě hodně charakteristické a teď je prostor pro další otázku. Že se zabýváte historií, tak jestli je tam nějaké období, které jste říkali, že se zabýváte historií, jestli je nějaké období, ke kterému se věnujete víc. A protože jste říkali, že se zabýváte německým jazykem, tak velká část, zejména západního Maďarska, mluvila dříve německy, zase oblast kolem Bekešské Čaby rozsáhla, měla většinu slovenského obyvatelstva jednu dobu. Jestli existuje v Maďarsku třeba jenom okrajově, nějaké mizivé procentu společnosti těch kulturních kruzích, něco jako nostalgie po Slovácích, kteří z toho Maďarska zmizeli a stejně tak po té německé kultuře, která z velké části už dneska v Maďarsku vlastně není. Jinak tomu bezdomovectví bych řekl, že za to děkuju, protože u nás je na Moravě, podotýkám, že nejsem v Čechách ani na Slovensku, že jsem alergický, když se tady mluví Češi, Slováci, Čechy a Slovensko, je to nekorektní, zejména Čechy a Slovensko tady vnímáme velmi nepříjemně, ale chtěl jsem jenom říct za to děkuju, protože tady se, zejména v Brně, ta situace dostala do takové míry, že místo, aby jsme k těm lidem měli soucit, tak ti lidi je snaha je vytěsnit. Jo, jertam, ok. Jo, igen, ez nagyon tetszik nekem, hogy moc se mi líbí, že existuje tady Morava, že Moraváci se identifikují jako Moraváci. Já si myslím, že to je skvělá věc, protože čím víc regionů je, tak tím je to lepší. A je dobré, když ty regiony, ty identitu si co nejvíce udrží. Já jsem pro. Když je někdo Moravák, jak je Moravák, tečka. Takže to není korektní, když třeba říkají, že to je Čech, když pokud on to nechce. Pokud jde o Maďarsko, tak byl to mnohonárodní stát, potom to tak přestalo být, ale neustále tam jsou ještě nějací Slováci, není jich málo, a Němci a i jiné národnosti. Například v mojí rodině moje rodina je naprosto CK rodina. Takže taková monarchická rodina, takže je moje příjmení je vlastně italské příjmení, takové jakoby už zmaďarizované, dřív na konci bylo C, písmeno C. A myslím si, že i na Slovensku je nějaký Ludovít Cucurelli, byl partizánem a nejspíš bude nějaký vzdálený příbuzný. A v mé rodině jsou různé národnosti, Němci, Slováci, moje babička se jmenovala Kolesár. Takže je to úplně promíchané, Chorvati tam jsou, Němci, všechno možný, je to Mischung.
a családban még igazi maďar. Takže v rodině dokonce máme i jednoho skutečného Maďara, který má rodokmen zpátky až k Árpádovi. Takže je to naprostý mišung a přesto máme nějakou identitu, kterou se vytvoříme a tak já mám maďarskou identitu. Ale samozřejmě držím palce nebo fandím i Slovákům, i třeba Němcům při fotbalu. Takže když tam hraje Slovensko, tak držím palce vlastně předkům babičky, která byla Slovensku. Má ještě někdo jiný z lidí nějaký dotaz? Prosím, tam ten pán. Vyhrávali 2-0 v poločase a Němci to vyhráli nakonec 3-2, ale celý svět tenkrát psal, že byli dopovaní, že to nebylo normální, protože oni druhou půlku hráli, jako kdyby vůbec tu první půlku nehráli. Vyhráli neprávem a to mužstvo maďarský tenkrát vyhrálo v Anglii 6-3. Húha, ez nagyon profi kérdés volt, gratulálok. Teljesen megérdemlik a magyarok, hogy a kapu. To byla profi otázka, protože Maďari si to zaslouží, když dostanou do ksichtu. Myslím si, že Puškáš a spol byli trošku namyšlený. 14 dní předtím zvítězili 8-3 proti Němcům a oni si mysleli, že úplně stačí, když na hřiště dají jenom svoje kopačky, no a prohráli. A pro Němce to bylo skvělé, že oni vyhráli ten světový turnaj v 1954. roce, protože německé sebevědomí, nebo oni si mohli postavit na to, to německé sebevědomí mohli na tom postavit. Omlouvám se teď dámám, ale nevztahuje se to jenom na fotbal, protože je to jasné, nebo všichni víme, že fotbal má takovou roli, že to pomáhá tvořit identitu. Takže já si myslím, že ta věc funguje i tady. Takže například, když už mluvíme o Československu nebo o vztazích Maďarů a Čechů, tak byl zápas slavný Marseille, když Češi nad Maďary úplně strašně silně dobře vyhráli. Maďarům to strašně bolí, dokonce je to bolí ještě víc, než když prohráli v Berlíně na tom světovém poháru. A Maďaři říkají, určitě to znáte, že Maďaři prohráli, bo Turci zvítězili v Moháči, teda Turci vyhráli nad Maďary a Maďary mají úplně stejně tragický název Marseille, jako Moháč a Marseille. Možná je to zní trošku legračně, ale je to vlastně vážná věc. Máte v sobě obrovskou energii a já si toho musím využít k otázce. Máte s sebou tady svůj deník? A jak píšete ty deníky? Jak se vyvíjely ve vašem životě psaní vašich deníků? A jestli si píšete i deník do mobilu, jestli ho máte na internetu, nebo ho používáte pouze té staré knižní formě. Já ho tady mám. Je to zajímavé, mobil nepoužívám, píšu jenom do kompu. Když něco mě napadne, tak to napíšu na papír a pak to napíšu do kompu. Ale prosím, opravdu, dámy a pánové, pište deníky. Bylo by pro mě velice dojemné, kdyby teď kvůli mně jste začali psát deník, že sem přijde nějaký Maďar, kterého nikoho nezná a začali byste kvůli tomu psát deník. Vy mi budete velice vděční za 5-10 let, protože to není jenom něco, že to budu
buduje vás zevnitř, jako třeba obecně psaní, abych to tak řekl, že to strukturuje člověka, ale je to velice zajímavé, že to dělá velice dobře i paměti, protože v mozku člověka je obrovské množství množina informací a je to velice ale těžko zmobilizovatelné. Je to takový jakoby komputer, který neumí vyhledávat soubory. To je taková metafora. Ale když člověk píše deník a otevře ten deník, přečte si to, co tam napsal, a jakoby se mu to všechno oživí. To je neuvěřitelné. Takže třeba 1983, otevřu si ten deník 8. ledna, vůbec nevím, co se událo ten den, přečtu si to a vybavím si to. Jasně, všechno si nevybavím, protože spousta informací se ztratí, ale spousta věcí se mi vybaví a je to velice zajímavé. Pište deníky, prosím, pište. Děkuji za tu dobrou radu, děkujeme za vaši přítomnost. Bohužel nám čas vypršel, protože bude další akce. Děkujeme Endremu Kukoralimu, že nám sdělil, sdílel s námi svoje myšlenky. Děkuji.